Zdravím z domova, musel jsem počkat, až dohukají sanitky, protože tady to video mi napadlo teďka, když jsem si tady dělal takový pořádek ve věcech, co nosím na vondry, napadlo mě, že prostě prodám tady ten spací pytel a hned se do toho pustím vám ho ukázat a říct proč. Já mám také improvizovaně kameru na krku, na držáku, na foukací harmoniku. Tady, abych měl obě ruce volný. Tady je ten spacák. Je to spacák od firmy DD Hammock. Hammock. Celkem známá firma, která dělá hamaky a výbavu k tomu. Mne se Skarba a je to spacák na letní používání. Komfort, to znamená, tam kde je vám v něm dobře, je okolo 5 stupňů nad nulou. Jezdu těch vláken, má v něco přes 900 gramů, necelý kilo. Pravej zip. Má tady ten límec, co mívají ty spacáky běžně, kapucu na dílku. Já mám 1,80 m na dílku, absolutně postačující. Má tu takovou udělaní, že to jsem si koupil, že můžete si v tom stoupnout a pak se do toho zapnout lesté, pak se svalit do hamaky. To byl hlavní důvod, protože někdy to zapínání je porod. Jediná věc, která mi na něm vadí, je to, že je úzký tady v ramenu prostě. Jo. Já mám 86 kg, 180 cm a tady je mi to fakt. To znamená, že jste v klatovek, protože opět houkačky. To jsem teď čekal 5 minut, než přejedou, ale marný prostě. To nejde zpátky, to jede zase někam do města. Takže to je taková bočka. Kolorit. Má to zatahovací tady tu kapucu. Má to zip, který je až dolů dvoucestný taky. Jo, takže to jde i proti udělat takové větrání. No, prodal bych ho za 2000. Včetně poštovního, to znamená, zabalil, jo, ještě obal. Obal to má tady ten kompresní, dá se to do opravdu malinkého balíčku. A je mi líto to dávat někam do gauče, nebo prostě pro mě je to úzký tady, jak říkám, v těch ramenou. Budu muset doklepat to léto s tou karintí, která zase moc nehřeje, ale snad to vydržím. A to opravdu je pro mě úzký, takže pro někoho, kdo je útlejší nebo pro nějakou ženu třeba nebo děvče. Spal jsem v tom asi 2 noci, takže to ani nějak není vidět, že by to bylo používané. Takže to je moje nabídka a uvidíme, jestli se někdo ozve a zase u dalšího videa. Naschledanou.